Vážení televizní diváci, vítejte u silvestrovského vydání Kobeřických minut. Dnes začínáme netradičně, a to pohádkou pro děti, které pak můžete poslat spát. Milé děti, dnešní pohádka je o červené karkulce. O červené karkulce. V pohledném stavení na konci vesnice bydlela sedmkrát trestaná světice. Od mládí fandila procházkám v šeru, na jejich památku vlastnila dceru. Křehonkou dívenku, s nosem jak okurka, červená od romu, no prostě karkulka. Jednou, když matička dívenku spatřila, dala jí facku a pravila. Rychle se oblékni červenou sukénku, babička za lesem dostala žloutenku. Dones jí guláš aspoň půl hrnka, ať bába vyskočí zase jako srnka. K čemu je, maminko, červená sukně? To jenom přiláka vilného myslivce. Nedávej bázlivým myšlenkám průchod, než bába ztratí za léky celý důchod. Popadla karkulka aktovku s jídlem, běžela lesem jak píchnuta šídlem. Navzdory vábivé červené sukničce nestřetla po cestě vilného myslivce. Svalnaté nohy a kvalitní pahorky záhy jí donesly do známé chaloupky. Vyndala z aktovky dietní potravy, pak v loži spatřila podivné postavy. Co je to za fóry tak brzy po ránu? Vlk se tu placatí v bábině županu. Jen pojď dál, dívenko, a nestoj u dveří. Bábu jsem posnídal, ty budeš k večeři. Máš pěkné tvářičky, jak žádná druhá, za to tvá babička byla moc tuhá. Tak to jsi nevybral jako sní potravu, nejsi ty blbečku tak trochu na hlavu. Později mě nazýváš spanilou dívenkou. Sežral si babičku s infekční žloutenkou. Tak to byla pohádka pro děti. Milé děti, dobrou noc. Ať vás vlci straší celou noc. Pozor, jdou k vám kuřátka. Tak to byla naše kuřátka. Pokračujeme rozhovorem s předsedou nové politické strany, panem Vladimírem Lemanem. Pan Vladimír Leman je ožralý. Pane předsedo, co to je? To je na osvěžení dechu. Pardon. Vážený pane předsedo, můžete se mi věnovat chvilinku? Bylo by dobré, kdybyste na úvod představil vaši stranu. Podívejte se, paní redaktorko. Naše strana se nazývá Grupa mocného udeřeně. Nasvali jsme ji proto, že je to strana úderná, o čem svědčí ukázka z projevu našeho čestného předsedy na prvním sjezdu této strany. Jak my ostatně říkáme komorně, říkáme ji Balšoja partaj. Zmínil jste se o sjezdu vaší strany. Můžete nám říct, kde se konal a jaký měl průběh? Pane předsedo, pomalu, pomalu. Jednání se konalo na utajeném místě, o kterém nevěděli ani účastníci tohoto sjezdu. Paní redaktorko, to bylo tak utajené místo, že o tom nikdo nevěděl a mělo velmi rušný průběh. Jednalo se, hodně se řešilo. Ostatní lze říci, že byl to teda bohatý program, ale jak to probíhalo to jednání, tak účastníci stejně nevěděli skoro nic. No, tak to probíhalo v tom prvním sjezdu. No.
A na kraji mu řekli, podívali se, máme ještě málo kulturních domů. Řekli, říště ne, ale jestli chceš stavět kulturní dům, na ten ti dáme. Byla tam dobrá hospoda, která šla rekonstruovat, no tak se rozhodl postavit kulturní dům, poněvadž na něj měl pomoc. Samozřejmě, že je správný stavět kulturní domy, takže lidé se mají kde scházet, kde bavit a tak dále. Napříště chceme, abychom stimulovali ty národní výbory, co mají stavět. Jo, nefunguje to, zaostalo to, ta vesnice je zcela jiná než naše, naše vesnice je vysoce kulturní, podobá se městu, neliší se svým životem. No a můžete nám prozradit, jaké jsou vaše cíle a o co vlastně vaše strana usiluje? Naše cíle jsou veliké, ostatně to už říkají náš název, že budeme stranou údernou, bojovnou, budeme bojovat až do úplného vyčerpání. Ostatně strana mocného udeření vystihuje náš program velmi, velmi dokonale. Pane předsedo, vystihuje. Já panu předsedovi za všechny diváky děkuji za rozhovor. No a pěkný den. No a já se taky. Skandál. No. A nyní chvilka poezie. Vždyť ta nikoho nezabije. Jen maně vaně v zářijovi vánku, prostří se v ohby burčákových stánků, ať lehce zachvívá se plenta hrob nejedného abstinenta. A hrob nejedné špatné chvíle, jen burčák žárné červené a bílé, vidí ještě slunce a burčák těště, když za chvíli je zředí deště. Ovaň mi tvář na nádráží, když moje hlava čím dál víc váří, vůně burčáku mi vane z pusy a ujeli mi všechny autobusy. A nyní je tu pozvánka pro všechny otužilce. Moji drazí otužilci, i letos je pro vás připravena lahůdka v podobě již 28. ročníku otuživeckého plavání. Závod začíná na našem, jak my důvěrně říkáme, stavečku, na Silvestra přesně o půlnoci. Poplave se několik okruhů, takže by otužilci měli být dostatečně vybaveni a připraveni. V případě, že by hodně mrzlo, je nutno si vzít potřebné nářadí, to je sekerku či krumpáč na rozsekání ledu. Sekat led můžete během závodu a tím si vysekáte trasu jen pro sebe. Takže, moje milí otužilci, nezapomeňte, že na Silvestra přesně o půlnoci se poplave další ročník otužileckého závodu nazvaný Zamrzlý nos. Jste tedy všichni srdečně zváni. Po pěkné pozvánce něco na zahřátí. Máme tady další lekci. Aleš Gute. Zopakujeme si některá slovíčka. Achtlík, achtlík. Štamprle, štamprle. Eimer, eimer. Kbelík, kbelík. Beisler, beisler. Kutil, kutil. Beis, beis. Kousnutí, kousnutí. Bantovat, bantovat. Ponocovat, ponocovat. Bojtlík, bojtlík. Pytlíček, pytlíček. Brutfanka, brutfanka. Pekáč, pekáč. Břidak, břidak. Hnusák, hnusák. Butek, butek. Bota, bota. Bulať, bulať. Kácet, kácet. Cvikla, cvikla. Řepa, řepa. Unterhózy. Spodky, spodky. Vtipjaty, vtipjaty. V ten moment, v ten moment. Zavěrušit, zavěrušit. Ztratit, ztratit. A nyní pár frází. Čia tichy. Jak se jmenuješ? Chceš dopisku. Chceš dostat. Chceš dopisku. Chceš dostat. Něčum jak drut z Parizola. Nedívej se tak vyjeveně. Něčum jak drut z Parizola.
Nedívej se tak vyjeveně. Tichy se zvariovala. Co pak se zbláznila? Tichy se zvariovala. Co pak se zbláznila? Kaj valíš? Kam spěcháš? Máme fajné kopsole. Máme pěkné brambory. Máme fajné kopsole. Máme pěkné brambory. Francek spadnul z dacha. František spadl ze střechy. Francek spadnul z dacha. František spadl ze střechy. Marika, pojď hevej, nestuj drausen. Marie, pojď dál, nestuj venku. Marika, pojď hevej, nestuj drausen. Marie, pojď dál, nestuj venku. Dneska je tma jak v dupě. Dneska je zataženo. Dneska je tma jak v dupě. Dneska je zataženo. Je ta šnicla pryšna? Je ten řízek čerstvý? Je ta šnicla pryšna? Je ten řízek čerstvý? Tak to bylo naše. Ale škute! Máme tu ještě další pořady, které připravujeme pro nejbližší období. Jak se mi podařilo zjistit, v zákulisí televizní scénaristické líhně se pro příští rok klubou další pecky s dosud přísně utajovanými pracovními názvy. Zeptali jsme se proto programového ředitele, co se chystá na příští rok do naší televize. Dobrý den, paní redaktorko. Tak především to budou pořady jako Velká sestra, Velký pták v závěsu nasledovaný Malým ptákem, dále pak Vycolení, Vytunění, Vymaštění a samozřejmě Bezva prda. Rovněž připravujeme i další pořady, jako je Výměna manželů, Výměna milenek, Výměna peněženek a Výměna mozku. Posledně jmenovaný pořad má start nejistý, protože jistý český vědecký pracovník toho času v emigraci na Panenských ostrovech přišel s teorií, že v českém národě je k dispozici jen jediný zdravý mozek, takže vlastně není co vyměnit. Ten údajně patří zatím bezejmennému Hnědákovi z Hřebtina Mlékojedy společnost s ručením omezeným a informaci se nám bohužel nepodařilo potvrdit a samozřejmě, že o důkazu o pravdivosti jeho tvrzení nalezáme dnes a denně kolem sebe v nepřeberném množství, takže to je ve stručnosti tyto pořady, jak už říkám, Výměna manželů, Výměna manželek, Výměna peněženek, všecko se bude měnit. Já děkuji programovému řediteli a pokračujeme dále. Chtěli jsme vám natočit hezký Silvestr, ale řekli jsme ne. A tak jste viděli, co jste viděli. A to je ze silvestrovského vysílání Prokopeřické minuty vše. Já vám za celý kolektiv, který tento pořad po celý rok pro vás připravuje, přeji všechno nejlepší do nového roku, pevné zdraví a pohodu.